Zdarborci, já vás vítám u nového Akinátora. Pořád pokračujeme v takový vánoční pohodičce a dneska se podíváme na další, tentokrát to jsou všechno fiktivní postavy, ale z vánočních filmů. Jdeme na to. Jako prvního budeme hádat Kevina ze Sama doma, takže Sama doma, Sám doma, dobrý, v klidu, charakters, tak jdem na to. Budeme brát teda Kevina z jedničky, z dvojky, takže asi tak. Jestli je tvůj charakter z České republiky? Ne. Kevin je ze Spojených států. Je to reálná osoba? Není to reálná osoba. Je to muž? Ano, je to muž. Je ze hry? Asi možná vznikla nějaká hra Sám doma, nevím. Sama doma určitě musí, ale Sám doma nevím. Jestli má speciální schopnosti? No tak jelikož je to dítě a sejme dva hledaný zločince, když to tak řeknu, takže určitě, ale jinak ne. Ale plánovací schopnosti má určitě. Tak, jestli je to člověk? Ano, je to člověk. Jestliže je v Americe? Je BTS. Does your character belong to an animated cartoon? Ne, není z animovaného, ani není z televizní série nebo seriálu, je to z filmu. Jestli zabíjí lidi? Pokud vím, tak ani jeden z nich neumřel, i když jsem viděl někde nějaký video, kde právě sčítali, kolikrát by umřeli. A Marv a Harry by umřeli mnohokrát, ale jakoby nezabil je. Jestli je z filmu? Ano, je z filmu. Jestli chodí do školy? Dobrá otázka, protože Kevin chodí do školy, nebo měl by chodit do školy. Jestli je to horor? Pro Harryho a Marva určitě, ale jinak asi ne. Jestliže s oběma rodiči? Ha! Ve filmu ne, protože tam mu ujedou pryč, jinak ano, že s oběma rodiči. Jestli má staršího bráchu? Baze, Buzz se jmenuje, ne? Má staršího bráchu, Baze. Jestli z knihy? Je to z filmu, nevím, jestli to má předlohu v knize, myslím si, že ne. Takže dám, že ne. Jestli má holku? Hele, nevím o tom, že by tam říkali, že má holku, takže asi ne. Jestli to má něco společného s Vánocema? Ano, má to něco společného s Vánocema. Takový fun fact, ano, uhod ho Kevina McCallistera, když tenhle ten film měl premiéru v Americe, tak to začali dávat před Vánocema a těm lidem se to tak líbilo, tenhle ten film, že na to chodili furt a dokonce se promítal až do léta. Možná drží do teďka rekord, že se promítal nejdýl ze všech, ale vemte si, že vydáte film v prosinci a promítá se až někdy do srpna, ty vole. Takže ano, je to Kevin McCallister, kolikrát byl hádaný? 12,5 tisíckrát. Je to celkem dost, ale není to zase tak moc, kdybych plácnu hádal Roberta Downey juniora, tak mi to bude tam 500 000 nebo 1 000 000. Každopádně, teď si dáme další postavičku, nebo postavičku, další fiktivní postavu a to bude Grinch, protože vím, že jste si hodně psali o Grinchi, že byste ho chtěli, tak jsem se rozhodl, že ho teďka dám, akorát uvidíme, no. Já doufám, že něco jsem si o něm zjišťoval, nějaké informace, tak jdem na to. Jestli tenhle reálně existuje? Ne, reálně neexistuje. Jestli je to člověk? To jsem si zjišťoval, protože oni tam jako říkali, že to není člověk, že to je kreatura, která vypadá trochu jako má rysy kočky, ale že vyloženě člověk to není. Ono, když se to vezmete, takže je ve sněhové vločce, takže už logicky to nemůže být člověk, takže dám, že prostě no není, no, je to, já dám probably not. Je to holka, není, je to chlap. Jestli bojuje? No bojuje proti Vánocům, ale vyloženě, že by fajtil, to asi ne. Jestli nosí boty? Ty vole. No tak tohle jsem si nezjišťoval, ale myslím si, že boty nenosí, ne? Já dám, že probably not, protože si fakt myslím, že ne. Je ze hry. Původní Grinch z knížky a jestli je z České republiky, není. Původní Grinch z knížky a tenhle jsem Grinch, co dám, taky Jim Carrey prostě z toho filmu, že? Jestli je to zvíře? Jako, to není zvíře, to je něco prostě. Je to z filmu? Ano, je to z filmu. Má bílou kůži, nemá bílou kůži, má zelenou kůži. Schválně, kdybych... Vole, 11. otázka, jestli je zelený. No dobrý, no. Ano je, tak je to Alzák? Ne, není to Alzák. Is your character green? Ano, je zelený. Have you ever seen character's face? Jestli já jsem někdy viděl obličej toho charakteru? Ano, samozřejmě, jinak bych ho asi nehádal. Is your character linked with Christmas? Ano. Jestliže je v jeskyni? Ty vole, hoši, neříkej mi, že to bude taky jednoduchý? Ano, je to Grinch. To jsem já jsem si tady napsal, jak se anglicky jmenují ty vesničky, že to je Who-ville, jako nějaký kdo ví kde nebo kdo ví kov, že ty lidi se jmenují Who's, protože to je v angličtině, že Grinchu je 53, jsem si taky zjistil, a on se zeptá, jestli je to člověk, není, jestli je zelený, ano, a je to Grinch, tak upřímně, to, nečekal jsem, že to bude takhle jako rychlý, no. Ano, je to Grinch. 29 000krát. dobrý, tak jdeme na postavu, která si myslím, že tady z těch jako všech, co tady budou, tak bude hádaná nejvíckrát, a to je Elsa z Frozen z Ledového království. Osobně jsem viděl jedničku, neviděl jsem dvojku, nevím, co se tam stane a jestli to jakoby má děj na příběh, tam asi tam neumře, nevím, jestli bude mít děti nebo něco, jo. Takže budu brát Elzu z jedničky a když se tam bude ptát na tyhle ty věci, tak dám dotknout, takže jednoduchý. Tak jdeme na Elzu z Frozen, což je ta blonděta, kdybyste náhodou nevěděli. Jestli reálně existuje, neexistuje, jestli je z filmu, ano je z filmu, jestli je to holka, ano je to holka, jestli je to Disney princezna, je z Disney a je to princezna, takže ano, je to Disney princezna. Ty vole, děláš si prdel, že upátý otázky se mě zeptá na led. Děláš si prdel ze mě. Ano. Jestli používá magii, ano. What the fuck, jako. Já jsem fakt čekal, že se bude ptát 20-30 otázek. A on se zeptá, jestli je to princezna z Disney. Jestli je to ženská. A jestli má něco společného s ledem. Ano, kolikrát byla hadaná, to bude ve stovkách tisíc. 423 000krát. Tak to se nedivím, že to úhod na 7 otázek. Tak počkej, vole, já jsem doufal, že si to tady společně užijem, že si to k tomuhle co můj dojku přinesete jídlo třeba, budete si jíst, koukat na to a jak na to koukám, tak tohle video za 5 minut skončí prostě asi, nebo nevím. Takže ano, byla to Elza. Dáme si někoho znova ze Sám doma, tentokrát to bude jeden z banditů a bude to Marv. Marv je ten kudrnatý vysoký. Ten, co nepobral moc rozumu, tak schválně si ho uhodne nebo neuhodne, protože Marva, doufám, že to bude mít trošku těžší, ty vole, nebo ti tam dám hádat Buzze, vole, což je brácha Kevina, no dobrý. Je to holka? Není. Je to Marv. Nosí boty? Aha, na začátku jo, na konci tam myslím, že botu nemá, že tam šlápne na ten hřebík, ne? Ale ano, nosí boty. Jestli existuje, neexistuje, jestli má vlasy, ano má vlasy, jestli je z filmu, ano, jestli má něco společného se superhrdinama, nemá, jestli chodí do školy, nechodí, jestli je špatnej, ano je špatnej, tak neříkej mi, že už to budeš vědět, jestli hraje v hororu, Marv v hororu nehraje, takže dáme, že ne, jestli má zelený vlasy, v jednice si ve dvojce používali nějaký barvy a nějaký prach a něco, ale zelený vlasy nemá, má je hnědý. Jestli má speciální schopnosti, nemá speciální schopnosti. Jestli je z Volta Disneyho. Tak teď bych kecal, kdybych viděl, jestli je Sám doma z Walt Disney nebo Warner Brothers nebo úplně co jiného, ale myslím si, že to nebude Walt Disney. Tam není Walt Disney Sám doma, že ne? Já tam don't know, ale myslím si, že není. Play by Zendaya Coleman. Kdo je Zendaya Coleman, ty vole? Já myslím, že na tohle se ptát fakt nebude. Takže já si dám Marv, Sám doma a najdu si, jak se jmenuje ten herec. Daniel Stern. Ne, takže to není Zendaya Coleman. Jestli je malej, není malej, je vysoký. Jestli bojuje s mečem, nebojuje s mečem. Jestli používá zbraně, nepoužívá zbraně, oni nemají zbraně. Jestli je bohatý, kdyby byl bohatý, tak asi neloupí. Takže není bohatý. Doesn't name of your character appear in the title of movie. Určitě ne. Jestli byl populární v 60kách, to je 90ky, 80kový film, takže dám, že ne. Jestli má kočku. Jako upřímně netuším, jestli má Marv kočku, ve filmu se o tom nezmínil, takže dám, že nemá kočku. Jestli je z Disney, dám, že ne. Jestli je z Bangladéše, Marv není z Bangladéše, Marv je Američan. Jestli má pós, tak to jsou tlapy, ne? Takže nemá tlapy, má ruce normálně. Jestli je to sekuriťák, není. Jestli je z animáku, není z animáku. Marv. What? Není z animáku, tak to musí být Marv. Protože je vysoký a má vlasy. Ano, je to Marv. 1207krát, to není moc, to je docela dobrý. A každopádně teď tady mám, já jsem se kousnul do jazyku, sorry. Mám pro vás poslední postavu, kterou budete hádat společně s Akinátorem, jak už je naším dobrým zvykem. Takže jediný, co vám řeknu, že ta postava, kterou budu hádat, je mužského pohlaví. To je všechno, co vám řeknu, protože byste to stejně poznali díky skloňování. Ale neřeknu vám nic víc, kde byl, co to je a tak dále. Takže jdeme na to. Je to holka, tak už jsem říkal, že můj charakter je mužského pohlaví. Jestli nosí kalhoty. Můj charakter úplně jako kalhoty nenosí, takže nemá. Má nohy, ano má nohy. Jestli je to zvíře, ano je to zvíře. Jestli chodí po dvou, nechodí po dvou nohách. Jestli je to pes, není to pes. Jestli je z Volta Disneyho. Můj charakter je z Volta Disneyho, tak teď už vám asi tušíte už, co to je. A jestli hraje Happy Wheels. To je hra, pokud jako YouTube nesledujete 10 let, tak je to hra, která byla populární před nějakýma 6 lety a hráli ji všichni. Ale ne, nehraje Happy Wheels, tato moje postava. Jestli je z Tekkenu, ani není ze série Tekken, ani to není Ride a Giant Robot, jestli jezdí na gigantickém robotovi. Ne, moje postava nejezdí na gigantickém robotovi, jestli je z Astra. Nevím, co to je, ale není. Jestli jí hraje Real Zaragoza, ne. Je feminin, is your character feminin? Jako jestli je, teď si nejsem, jestli to znamená, jestli to znamená ženštilost nebo něco takového, takže není. Jestli má hada, jestli mu někdo mačká hada, určitě mu někdo nemačká hada. Jestli je to member of IOI, jako berete stojničku jako z toho, z Ready Player One, ne. Jestli má lidskýho kamaráda, ano, má lidskýho kamaráda, is their character usually known under their full name. No tak jelikož můj charakter nemá zase tak dlouhý jméno, tak jako je známý pod jeho plným jménem, takže dám, že ano. Jestli je malý, no fakt malý není. Jestli žije jako ve sněžném regionu, zasněženém regionu, ano, žije ve zasněženém regionu, jestli umí lítat. Pokud mě nic neuteklo, tak neumí lítat. Jestli dělá sportovní videohry? Sports video games? No. Jestli má část, jestli hraje část nějakou v Disney Frozen, v Ledovém království. Ano. Tak je to jasný, že to je Sven, že jo? Dobrý, tak... Ale jako trvalo mu to. Tohle mu chviličku trvalo, co si budeme povídat. Takže ano, je to Sven. 20 000krát byl Sven hádaný. Je to docela... No, je to hodně. 20 000krát je hodně. Borci, já už tady nemám připravenou žádnou postavu. Ale řekl jsem si, že když jsem ho neporazil, tak bych ho mohl zkusit teďka porazit s tím, jak jsem říkal, že Kevin McCallister ze Sám doma tak má bráchu, co se jmenuje Buzz. Pak má bratrance, co se jmenuje Fuller. A já zkusím uhodnout toho Fullera. Takový malý brýlatej. A ve skutečnosti, fun fact, ten herec, co hraje Fullera, toho malého klučinu v Sám doma, tak je brácha. Tak je brácha toho, co hraje Kevina, prostě, McCallistra. Takže jdem hádat Fullera. Tak to jsem zvědavý, jestli o něm budu vědět nějaké věci. Podle mě mu je pod 10 a to bude poslední. Takže je to muž? Ano, je to chlapák. Jestli nosí boty? Ano, nosí boty. Jestli existuje? Neexistuje. Jestli bojuje? Nebojuje. Jestli má vlasy? Ano, má vlasy. Jestli je to dospělák? Není to dospělák. Jestli žije se svou matkou? Asi jo. Jestli má sestru? Já myslím, že tam měl ségru, nebo to byla Kevinova ségra. On tam bylo hrozně moc dětí, ale tam bylo strašných dětí a strašných holek, takže já si myslím, že má ségru. Jestli má bráchu? Nevím, jestli má bráchu. Jestli vlastní nightclub? Nevlastní nightclub, Fuller nevlastní nightclub. Jestli z televizní série? Není, jestli z filmu? Ano. Jestli have a owner? Jestli má majitele? Jestli má někoho? What the fuck, ne. Jestli hraje na kytaru? Nehraje na kytaru. Jestli je z knížky? Není z knížky. Jestli je to hlavní charakter? Není to hlavní charakter. Jestli je z Marvelu? Není. Is your character in Exokey? Kou? Není. Jestli is your character been a child star? No to není hvězda, to je kluk, který je bratranec Kevina, to není ten herec, to je ta postava, takže můj charakter není dětská hvězda. Jestli chodí na střední, to chodí na základku, jestli je z Volta Disneyho. Jak jsem říkal, myslím si, že ne, to nebude z Volta Disneyho, jestli žije v Americe, ano, jestli nosí brýle, ty vole, neříkej mi, že to uhodne. Jestli má něco společného s Vánocema, ano, jestli je malej, ano. Fuller McCallister. What the fuck, tak já jsem si fakt myslel, že mu teďka nandám a fakt jsem mu nenandal. Ale to jsem fakt nečekal teda, ano, je to Fuller McCallister. 116krát byl hádaný. To je hodně málo. Tak jo, já doufám, že se vám těhle z těch 20 faktů, what the fuck, co to melu, tenhle ten Akinator líbil, pokud tě budu moc rádi, že díte lajčisko, borci. Napište mi další postavy, který bych měl určitě hádat. Pěkně tam šupněte, kdybyste jich měli víc, klidně tam napište víc komentářů, hoďte lajčisko, jak jsem říkal, mrkněte se na další Akinátory, určitě se mrkněte na můj merch, který je odkaz v popisku videa na Real Geek, je to dobrý vánoční dárek, když to objednáte teďka, tak si myslím, že to ještě stihne přijít jakoby před Vánocema, takže za mě top, mějte se krásně a ahoj.